2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou necestou, v 5 v Dejvicích, v Brně před 6. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu. Vždy stejnou rychlostí a bez starostí. Jen díky svému mopedu.